Jsme o čtvrty, kterém se tady spíš o nás ani jiným říkat nesmělo. A tak jsme ji jmenovali Kyslí, anebo ten Zré. Tak poslouchej. Po Krištofovýho kříže za rájím stávala kde se loupěžnická hospoda. Ta už tam dávno není, ale na té místě lidi lida, co svidívali. No a tak se tvrdilo, že tam byly zakopané poklad. Jednou se sousedi domluvili, a že ten poklad nekupou. Šli tam v noce, od půlnoce do jedné hodiny. Bylo jich víc, aby to za to dobu stačili vykopat. Nejak se mezi ně zamíchal také chlap a ženská ze Lhoty. Začali kopat a po chvíle opravdu narazili na velikou trohlu. Všetně se ale okolo nich otevřelo hotový peklo. Lida, co ho viděli, na trohlové skočili čerti a začali tancovat. Tím šli to víte, ale překopání pokladu ani smysl ti čerci nesměli, ti kopáci nesměli. A oni vám ti čerci dělali opravdu, co čert káže. Jeden čert jen na prase dívat do přilo. Strkal mu prst pod voca a pak to bude dělat. Kopáči ale vedrželé se nesmí ani nemluvit. Jdeš to všechno nepomáhlo. Začali čerci stavět šibrnce. A včera ten jeden čert povídá, který ho z nich dají na pověšení, jako za ten poklad. No a se ti se na sebe jenom tak podívali. A počem až se jenom tak domluvili, že dají toho třetího, zelhotem. Jeden na něj dokonce pokázal. Ženská to ale ho viděla a zakřečela. Ty ho ne, to je můj muž. No a ten to pokazila, protože promluvila. Zabořila. Trohé z pokladu sedla zpátky do zimy a všecko se ztratilo. Dom se pak vrátil prázdno.